Josef Lorenz. Na bojišti u Hradce Králové byly rakouské jednotky vyzbrojeny puškami systému Lorenz. Jejich autorem byl puškař Josef Lorenz. Narodil se ve Vídni v rodině zámečnického mistra císařské zbrojovky. Šel ve stopách svého otce a po absolvování polytechniky se stal zbrojířem a puškařem. V roce 1846 vymyslel perkusní systém zámku na pušku, která se používala řadu let. Vylepšil zápalku a díky dobré kompresi plynu měla jeho zbraň dobrý dostřel a přesnost. Protože to ale byl všestranný vynálezce, zaměřil se nejen na ničivé účinky zbraní, ale i na jejich následky. V roce 1850 zkonstruoval protézy na dolní končetiny. Za to obdržel od císaře Františka Josefa I. speciální cenu. Stal se vrchním mistrem v nové vídeňské zbrojovce. Změnu přinesla válka v roce 1866, kdy se ukázaly přednosti za dobe. Lorenz byl ze svých funkcí potichu odstaven. O 10 let později mu byl svěřen úkol rozstřídit, klasifikovat a konzervovat zbrojní materiál po vyklizení severní Itálie. I když byla jeho puška po válce 1866 označena za starou, využívala se v rakouské armádě ještě další roky. V roce 1867 byla totiž přestavěna na zadovku podle systému Wanzel.